Takže ahoj, vidíte u dalšího videa a dneska vám ukážeme, jak si vyrobit takovéto Harry Potter, něco jako lektvary. Tak jdeme na to. Takže potřebujeme na to nějakou skleněnou lahvičku, pardon za bordel v pozadí. Takovou nějakou skleněnou lahev a když tak i korek. Ale budete potřebovat. Tak, teďka do té lahve nalijete vodu, takže nejprve do té lahve nalijete vodu, ale nám ta flaška je hrozně velká, takže my se vám pak ozveme, až tam nalijeme. Tak, když teda v tom máte vodu, tak si nachystejte třeba barvičky, my máme takovéto. Budete potřebovat nějaké barvy, my máme takovéto, je to jedné jaké a pak štětce. Vezměte si třeba dva nebo tři, nikdy nevíte, třeba budete chtít míchat barvy a pak se vám stane nějaký hnus. Takže nejprve si vyberte, jakou chcete barvu, my si zvolíme teda nějakou a pak si to prostě vezmete. Pak si vezmete štětec a ten štětec dáte do toho a pořádně to v tom promíchat, aby to byla taková čistá barva. Tak my už máme v tom barvu a je to teda žlutá, moc to nejde vidět, ale... Když jste to viděli normálně v reálu, tak je to úplně krásně žlutá. Tak, teďka budete potřebovat fixu, lepidlo, malinké papírky nebo velké a nůžky. Teďka si vemte papír a vyšmigněte si nůžkama, jaký chcete tvar. Pozor, ať si nešmigněte nůžkama, když tak poprosíte někoho dospělejšího. Tak, když to máte hotový, my jsme si tam napsali Rise of the Sun, což znamená paprsky slunce. A my si to teďka nalepíme takhle semka, můžete si nalepit, kam chcete, dolů, nahoru, na víčko. A můžete si vybrat, jaký chcete tvar, můžete být obdelník, kruh, mrak, je to úplně na vás. Tak teďka si vemte lepidlo a přilepíte si to. Zezadu si to nalepíte. A teďka, když to máte nalepené, tak to tam někam přilepíte, my si to přilepíme takhle nahoru. Aby to bylo tak hezký, já vím, že to vypadá trošku na ty lávy jako šátek. Ale nás to prostě takhle líbí. A když to máte hotové, tak máte hotový celou prostě tu láhev. Omlouvám se za bordel v pozadí. Takže tada! Tak a máme hotovo. Vidíte, mám toho opravdu hodně a... Když tak, mám tady i různé jiné věci z Harryho Pottera, takže vám pak ukážu, jak se to vyrábí. A zatím se s vámi loučím a ahoj. A když tak, byla tady se mnou moje sestřenice Simča, má i YouTube kanál. Aha, ona už teda YouTube kanál nemá, ale měla a videa tam možná ještě budou. Jmenovala se tam LPS. Opy a LPS Toby. A když tak se na ní ještě můžete podívat. A je tady s náma i Křeček. On má zase za tohle všechno, co vám říkám. Ale je to fakt pěkný a možná vám ještě dneska natočím nějaký DIY na třeba zlatonku, Harry Potter. Prostě z Harryho Pottera prostě kouzelnické hůlky, svíčku a prostě takové věci. Takže já se s vámi loučím a ahoj!